Fiči, fiči, je. Kytiči, mytiči. Ještě. Kytiči, mytiči. Ahoj, Vicky. Teď já. No, já to nechám za. Fiči, fiči, fiči. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec. Pero na klobouku. Pejsku náš, co děláš? La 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 la. Můžu taky, prosím? La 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 la. Co? Kočíš to? Ještě? Já to chci. Nechci tam trošku. Ahoj. Nic. Fiči, fiči. Počkej, já to taky. Prostě. Na bělorusky. Jak se máš, Vicky? Dobrý. Vicky. No? Ahoj. Prosím. Běž na běloruskou. Já dám cigu. Prosím, jedno, kurva. To stačí málo, on to nic neuvidí, on tam nafoukal. Fiči, fiči, fiči. Svině. Nemáte tu víc těch balonků? Nemáme. Nemáme víc. Na. Můžu? Musím tam trošku ne? Simi. La. Nic. Můžeš to už to. Fiči, fiči, fiči. Není. Není, dá.